Vážení posluchači, vítám vás u studia 32. tématu ze série Jak může člověk získat věčný život. Toto téma se nazývá Obleč si svatební roucho. Studujeme výchozí text z Matoušova Evangelia 22. kapitoly a tam Ježíšova slova ve verších 2 a 11 až 14. Království nebes je podobné králi, který vystrojil svatbu svému synu. Když král vstoupil, aby se na stolovníky podíval, spatřil tam člověka, který na sobě neměl svatební šat. I řekl mu, příteli, jak si sem vešel, nemaje svatebního roucha? A on o něm měl. Tehdy řekl král služebníkům, svažte mu nohy a ruce a vyhoďte ho do nejzaší temnoty tam bude pláč a skřípění zubů. Neboť je mnoho pozvaných, ale málo těch, kteří pozvání přijali. V knize Kristova podobenství na straně 307 čteme. Ježíšovo podobenství o svatebním šatu nám předkládá na nejvýš důležité naučení. Svatba v podobenství znázorňuje spojení lidství s božstvím. Svatební šat představuje charakter, který musí vlastnit všichni, kteří mají být považováni za hosty způsobilé pro účast na svatbě. V knize Zjevení apoštol Jan v 19. kapitole ve verších 7 a 8 zaznamenal: Radujme se a já sejme a vzdejme mu slávu, protože přišla svatba Beránkova a jeho žena se připravila. A bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kment. Tím kmentem jsou spravedlivé činy svatých. V knize Kristova podobenství na straně 310 dále čteme. Svatebním šatem je v podobenství znázorněn čistý, neposkvrněný charakter, který budou vlastnit skuteční následovníci Ježíše Krista. Církvy, jak čteme ve zjevení 19.8 a u Efeským 5.27, je dán zářivě čistý kment, aby se jim oděla, a aby byla bez poskvrny, vrázky a čehokoliv podobného. Tím kmentem jsou spravedlivé skutky svatých. Je to Kristova spravedlnost, jeho vlastní neskažený charakter, který je skrze víru poskytnut všem, kdo Krista přijímají jako svého osobního spasitele. Efeským 5.27 Aby sám sobě postavil slavnou církev, která by neměla poskvrny ani vrázky, ani čehokoliv takového, ale byla svatá a bez úhona. Vytřence víra, kterou žijí, na straně 220 Ellen White píše Kristovo náboženství je pevná tkanina, složená z nesčetných vláken, utkaných s citem a zručností. Tuto tkaninu lze utkat pouze díky moudrosti, kterou nám dává Bůh. Důvěřujeme-li sami sobě, vtahujeme do ní nitky sobectví a vzor se kazí. V knize Rady o zdraví na straně 633 dále čteme. Kristova milost musí být vetkána do všech oblastí charakteru. Ve třetím svazku svědectví pro církev na straně 528 je napsáno. Kristova spravedlnost se skládá ze správného jednání a dobrých skutků z čistých, pohnutek. V knize Synové a dcery boží na straně 299 čteme Ti, kdo věří v Krista, odvozují svou hybnou sílu a nastavení svého charakteru od toho, v něhož věří. Boží prorok pro naši dobu v knize Kristova podobenství na straně 311 píše Toto roucho, utkané na nebeském stavu, nemá ani jediné vlákno vyrobené člověkem. Kristus si ve svém lidství vytvořil dokonalý charakter. Takový charakter chce udělit také nám, nabízí nám jej. Izajá 64.5 Všechny naše spravedlivé činy jsou jako poskvrněné roucho. Všechno, co my sami ze sebe můžeme dělat, je znečištěno hříchem. Ale boží syn, jak čteme v prvním janově listu 3,5 se zjevil, aby odstranil naše hříchy a hříchu v něm není. V prvním listu Janově 3.4 dále čteme. Hřích je porušením božího zákona. Svou dokonalou poslušností umožnil každému člověku být poslušným božích přikázání. Odevzdáme-li se Kristu, naše srdce se spojí s jeho srdcem, naše vůle splyne s jeho vůlí, naše mysl se sjednotí s jeho myslí a naše myšlenky se mu podřídí. Žijeme jeho život. Toto znamená obléci si, si roucho Kristovi spravedlnosti. Na straně 315 dále čteme. Pozemský život Ježíše Krista byl dokonalým představením božího zákona. Když se ti, kteří se označují za boží děti, stanou podobnými Kristu ve svém charakteru, budou poslušnými božím přikázáním. Pán je může s důvěrou začlenit do nebeské rodiny. Oděni do slavného roucha Kristovy spravedlnosti budou mít místo na králově hostině. Mají právo připojit se k zástupu těch, které pán Ježíš obmyl svou krví. V pátém svazku svědectví pro církev na straně 220 se k tomu píše. Bůh se postaral o to, že díky jeho milosti můžeme být dokonalými bez jakéhokoliv nedostatku a v očekávání příchodu našeho Pána. Jste připraveni? Máte na sobě svatební roucho? Tento šat nikdy nezakryje podvod, nečistotu, skaženost ani pokrytectví. Boží oko je upřeno na vás. Rozpoznává myšlenky a úmysly srdce. Můžeme skrývat své hříchy před zraky lidí, ale před svým stvořitelem neskryjeme nic. V knize Kristova podobenství na straně 312 čteme: Velký král nechá všechny prošetřit a přijme jen ty, kdo si oblékli roucho Kristovy spravedlnosti. Spravedlnost znamená činit to, co je správné. Proto budou všichni souzeni podle svých skutků. Naše povaha se projevuje tím, co děláme. Skutky ukazují, zda je víra opravdová. Na straně 319 dále čteme. Pro přípravu na věčný život člověku nebude poskytnuta žádná další zkušební doba. Šat Kristovi spravedlnosti musíme obléci nyní, dokud žijeme zde na zemi. Toto je naše jediná příležitost připravit se pro domov, který Kristus nachystal všem těm, kteří zachovávají jeho přikázání. Na straně 316 se píše: Kdo odmítá dar Kristovy spravedlnosti, odmítá povahové vlastnosti, kterými se mají vyznačovat boží synové a dcery. Odmítá to jediné, co jej může učinit způsobilým pro účast na svatební hostině. Dnes ještě lidé mohou omlouvat své charakterové nedostatky, v onen den však nebudou moci uvést žádnou výmluvu. Na straně 315 se píše Mnozí z těch, kteří si říkají křesťané, jsou pouhými lidskými moralisty. Jedině dar Kristovi spravedlnosti je může uschopnit, aby Krista představili světu a tím ho vyvýšili. Oni však tento dar odmítají přijmout. Působení ducha svatého je pro ně divné a cizí nejednají podle božího slova. Dále na straně 316 čteme. Všichni tito domnělí křesťané očekávají, že budou vykoupeni Kristovou smrtí, ale přitom odmítají žít obětavým životem jako pán Ježíš. Zdůrazňují velikost bezplatné milosti a pokoušejí se své charakterové vady zakrýt zdánlivou spravedlností. Ale takové snahy budou v den božího soudu marné. V prvním sasku vybraných poselství na straně 366 se píše Nikdo nemůže přikrýt své nitro rouchem Kristovy spravedlnosti, jestliže se dopouští známých hříchů nebo zanedbává povinnosti, se kterými je obeznámen. Loučím se s vámi textem zapsaným v knize Touha věků na straně 555. Kristova spravedlnost není rouchem k zakrytí nevyznaného a stále pokračujícího hříchu. Je to životní princip, který přetváří charakter a ovládá jednání. Svatost je úplná odevzdanost Bohu, naprosté podřízení mysli a života zásadám ovládajícím nebesa. Brzy se u dalšího studia těším slyšenou. Amen.